Takže česničky, vítejte u tohoto videa. No, u druhého tady vlastně budeme si že kdy a jak budu natáčet. Budu natáčet vlogy, jo. A prostě vlogy a tak. A budu natáčet v sobotu a neděli, protože jelikož v pondělí až v pátek mám školu, takže nevím, teďka budu stříhat tak. Možná budou i nějaký haule, jako co tam mám a to. Nějaký vlogy, nějaké blbosti tam budu dělat, takže. Ale challenge, tak by vždycky byly prostě s někým. A nejčastěji by to asi bylo s mým mladším bráchou, protože starší brácha je takový nevrlej a to. Ale další sobotu by mohl být jaký challenge. Nikdy jsem, akorát, že budeme pít normálně vodu, anebo šťávu, jo. Prostě nebudeme pít nic alkoholického, když mě a mojí sestřence Sábě je taky 12 a mladší než já. Takže tak. Myšťáka tam dám do popisku od Tovyho mobilu na ulici. V neděli by měly být ty vlogy a tak. Jo. Tak jsou to neděli, už nějaké vlogy a když by tady někdo se zrovna byl, tak prostě ne to jako, protože já točím vždycky jenom, když by byl někdo doma, teďka vlastně není někdo se mnou v pokoji, jenom mladší brácha a moje mladší ségra, kterou jste teďka slyšeli dělat tu. Ještě takhle nedělej, když dojde, mohu dělat. Budeme spát v pokojičku, to bychom mohli natočit video. Vidíme to, vidíme. Takže, ahoj. A nezapomeňte si kouknout na moje první video. To jsem mohla dát do popisu. Ne. Prostě moje první video, to uvidíte, takže moje první video, má tam 5 nebo 6 slednutí, 3 lajky, 3 lajky, jenom 2. No, takže tak. A ještě úplně, když natáčím, což je dobře, protože to všechno fajnotně. Ví to je sestřenka. Starší, jste mohli vidět v prvním videu. A můj bratr, starší. A to je všechno. To neví.